Další výrobek, který si můžete udělat z toho kravského čerstvého mléka, je samozřejmě domácí tvaroh. A dneska se do toho pustíme, protože já jsem si to mléko nechal takhle krásně skysnout, jo, na 2-3 dny, takhle v teple. No a ukážu vám, jak jednoduše si můžete vyrobit doma tvaroh a udělat si parádní snídaně. Tak dobrý nechat to mlíko skysnout takhle v teple, protože pokud vám skysne v lednici, jo, tak ten tvaroh bude nahořklý, takže určitě je lepší to nechat takhle prostě v teple. Ne úplně na sluníčku, jo, ale takhle třeba na lince 2 dny. A podívejte se, jakou vám to vytvoří konzistenci. A to je krásný základ pro výrobu domácího tvarohu. Takže jdeme na to. A teď to dáme vlastně na sporák a budeme to zahřívat. Nebudeme používat žádné syřidlo, jo, děláme to čistě přírodní. Kdybyste nechtěli to mléko nechat skysnout takhle přirozenou cestou, jo, tak na litr mléka kravského čerstvého přidáte lžíci citrónu. Jo, a tím pádem docílíte toho, že vám to takhle skysne samo a dřív. A ten citron se samozřejmě používá místo syřidla. Kdo nechce používat syřidlo, jo, protože to už je nějakým způsobem chemické ošetření, jo, tak právě použije ten citron. Teďka už jen stačí to dát na sporák a takhle skyslé mléko vlastně zahřívat na 50 až 60 stupňů a čekat vlastně dokud to nezhoustne. Neuběhlo ani, já nevím, 2 minuty, 3 minuty a podívejte se, že už se to odděluje krásně, jo. Krásně se odděluje ta hmota tvarohu od syrovátky. No a čím déle to budeme zahřívat, tím více docílíme vlastně toho, že ten tvaroh bude suší. Všimněte si té hmoty, která se tam tvoří, a ten zbytek syrovátka, jo, téměř průhledná. No hele, neuběhlo ani 5 minut a tvaroh je hotový, je to krásně oddělený, takže teď to předsedíme. Ono zhruba ze 2 litrů mléka uděláte 180 gramů tvarohu. Já předpokládám, že jsem tam měl něco málo přes litr, že tohle může být tak 100 gramů. Jo. No a jdeme to předsedit a ukážu vám, co se dá z takového domácího tvarohu, který je ke spotřebě do 2 dnů většinou, jako udělat úplně za parádní prostě salát. Jo, zase takhle přes plátínko. To je dovolená, že? Trošku to vymačkám, ale jenom malinko té syrovátky, kterou mimochodem použijeme na výrobu domácího chleba. Jo, no a podíváme se na ten konečný výsledek. Si to všimněte, tak tohle už je domácí tvaroh, jenom ho takhle vyklopím do misky. Tak, domácí tvaroh je na světě. Musím říct, že jsem to zahřál na příliš dlouho, že čím díl to zahříváte, tím je ten tvaroh takovej tuší, suší, jo. Podívejte se, takový ten suchý tvaroh, ale musím říct, že je vynikající. No a z tady toho bude chleba. Na takovou výživnou, fakt zdravou snídaní si připravím takhle vajíčka, která tam takhle rozmačká. To je fakt vtipný, já jsem místo tvarohu normálně vyrobil mozzarellu, tím, že jsem to zahřál moc, jo. A mozzarellu, když vlastně koupíte, tak plave v tomhle, což je syrovátka, jo. Takže normálně, kdybych to na chvíli uzavřel, jo, naložil to ještě do lednice, tak mám normálně mozzarellu, syrovátce, ano. Ale tím, že prostě prezentuju tvaroh, jo, který jsem prostě moc dlouho ohřál, tak zůstaneme u jakoby tvarohového receptu, ale dneska ta snídaně bude trošku jiná. Pak možná vyzkouším takovou tu rychlou ještě citronovou verzi, jo, abych vám ukázal, jak se dá vyrobit ten tvaroh, a nebo mozzarella, dám to do 2 hrnců a skvěle něco z toho vznikne, takže jsem na to zvědavej. No a teď doděláme ten salát. No a jelikož jsem to udělal teda hodně suchý, tak tam přidám trochu domácího kefíru do toho salátu. Potom nějaká rajčata. Přidáme tam ještě nakrájený ledový salát, takhle, já mám malou misku zrovna, jo, normálně ho tam dávám víc, tak přidám jenom tak, abych to mohl zamíchat. Tou směs jsem promíchal, teďka přidám trochu citronu, protože nebudete věřit, jakou tomu udělá chuť. Jo, přidám trochu pepře. Tak, osolíme, samozřejmě. Tak, teďka kapku sezamového oleje, může být samozřejmě třeba i olivový. Jo, třeba takto. Znovu celou směs promícháme a máme to hotové. Je to vynikající. Ještě to ochutnáme a zbyla nám syrovátka do chleba. Jo, máme parádní snídaně a hlavně zdravou. No řekněte sami, dali byste si takovouhle snídaně? Já myslím, že asi jo, že? Jako musím říct, že to je chuťově vynikající a ještě je to zdravý. Tak jako co chcete víc?